Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 22. dubna a od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. A ještě než se dostaneme k tomu, co se dělo včera na finančních trzích, tak musím začít jednou důležitou informací. Možná jste si už někteří všimli, že jsme byli nuceni včera, respektive v noci ze včerejška na dnešek, udělat další rollover na VTIčku, kdy jsme přerolovali z toho červencového kontraktu, teda, pardon, červnového kontraktu na červencový, a to v podstatě jenom týden potom, co jsme rolovali z květnového na červnový. Jednalo se o mimořádný rollover, bylo o něm rozhodnuto na našem trading oddělení právě v průběhu včerejška, a ten důvod je prostě takový, že ten červnový kontrakt v podstatě během jednoho dne začalo totálně kolabovat a hrozilo, že by se mohl dostat na nulu, případně do záporných hodnot, a bohužel prostě MetaTrader X-Station není na záporné ceny stavěný, a proto bylo nezbytné ten kontrakt přerolovat. Prostě mimořádná situace, nemůžeme připustit, aby jsme se dostali na těch kontraktech na nulu, protože to by byl velký problém. Já osobně očekávám, že všichni broukři, kteří mají metu, tak budou muset rolovat taky, nebo jestli už narolovali, nevím, jak to je, jak nesledoval jsem to, ale bylo to nezbytné udělat. Chápu, že pro řadu z vás, kteří tam ty pozice máte, to může být nepříjemné, když samozřejmě to kompenzováno swapy, to jako je jednoznačné. Omlouvám se za to, včera jsme to ještě dávali do X-Stationu jako upomínku, tak snad řada z vás, kteří tam ty pozice máte, jste se na to mohli připravit. Ale rovnou říkám, že pokud by se náhodou stalo to, že začne kolabovat i ten červencový kontrakt, a že začne hrozit, že se bude blížit nule, tak je tam pravděpodobné, že k němu můžeme rolovat ještě dál. A ten trh s ropou, nejsme určitě sami, kteří nějakým způsobem tuto situaci řeší, ten trh s ropou je aktuálně hodně, hodně napjatý, a prostě je potřeba to do těch dalších dnů, týdnů sledovat, protože tam se můžou dít opravdu jako velké věci kvůli tomu, jakým způsobem se plní ty skladovací kapacity ve Spojených státech. Konec konců bavíme se tady o tom už nevím, posledních pár týdnů a včera opravdu a předevčírem ta situace začala vyvíjet velmi dramaticky. 15-dolarový propad na ropě během včerejška na VTIčku. Když se podíváme, potom ono se to VTIčku vrátilo zpátky na nějakých 13 dolarů. Když se podíváme teď aktuálně, tak se ten červnový kontrakt prodává za 11 dolarů a uvidíme, co prostě bude v těch nadcházících dnech. Je to crazy, crazy, crazy situace. Takže tolik na úvod k tomu rollouveru. Věřím, že nám rozumíte, prostě ty platformy nejsou staveny na ceny na nule a už vůbec ne na minus. Tak tolik jenom informativní záležitost, k ropě se asi ještě dostaneme, teď pojďme přejít na to tradiční zpravodajství, pojďme se podívat na to, co se včera dělo na finančních trzích. Samozřejmě ropa dominantním tématem během včerejší seance, akciové indexy začaly klesat. V podstatě během americké seance 3% S&P 500, 3,5% Nasdaq, 2,6% Dow Jones. Byla to jedna z těch nejhorších seancí za posledních možná zase pár týdnů. A akcie Hold začínají doplácet na ten negativní sentiment, na tu z ropou. Připomínám, že ropné společnosti v Americe mají desítky, možná stovky miliard úvěrů. A u amerických komerčních bank jsou to všechno, nebo řada z toho jsou už ty junk bondy, které teda sice Fed nakupuje, ale přesto řadě těm firm reálně hrozí bankrot. Takže to se začalo trochu dotýkat na tom celkovém sentimentu na finančních trzích a na akcích se to během včerejška podepsalo. Ta situace se částečně sklidnila poté, co Trump uvedl, že připravuje plán na podporu těžařů ropy, také uvedl, že podpoří návrh na navýšení finančních prostředků pro malé a střední podniky. Ten návrh následně v noci ze včerejška na dnešek schválil americký senát, který tady uvolní dodatečných 320 miliard dolarů v rámci toho PPP programu, což je ten Paycheck Protection program, který zajišťuje zaměstnavatelům financování na mzdy za předpokladu, že
nebudou propouštět své zaměstnance během několika měsíců. Mám pocit, že u aerolinek je to do září, nevím, jestli je to tak i u těch ostatních firm, ale pravděpodobně asi taky. Takže další pomoc ze strany americké vlády, každopádně to spíše jenom jako zastavilo ten propad. A ta situace začíná být znovu docela zajímavá na indexech. Když se podíváme na tu situaci na S&P 500, tak lehký náznak korekce opětovné, uvidíme, jestli bude pokračovat. Samozřejmě ty trhy, mám z toho takový dojem, začínají zase trošičku jako pozornět právě kvůli ropě, přičemž ta nervozita se může stále ještě vracet minimálně z toho důvodu, že prostě ta ekonomika, jakkoliv se ji budou snažit jednotlivé země rozjíždět, rozpohybovat, tak prostě nemusí se dostat tak rychle do těch očekávaných obrátek, a to by samozřejmě byl problém pro řadu menších podniků, to by taky mohli případně se dostávat do problému a tak dále a tak dále. Takže ještě nejsme za vodou. Samozřejmě a uvidíme, co nám ty nadcházející dny ještě přinesou. Dokážu si představit oba dva scénáře, nahoru, dolů, pozitivní, negativní, takže těžko cokoliv momentálně předvídat, pouze se připravovat na jakýkoliv scénář je nezbytné. Takže tohle je určitě zajímavé téma během včerejška. Jinak co se týče té ropy, tak včera samozřejmě pořád se řešilo prostě ty propady VTIčka do záporných hodnot, řeší se ty skladovací kapacity, to, o kolik se bude omezovat produkce, ta už se omezuje, jak jsem ukazoval včera na těch statistikách těch ropných vrtů. Plus včera rozhodoval texaský regulátor, jestli nařídit nějaké to omezení produkce. Nakonec nerozhodl, odložil to rozhodnutí o tom na 5. květen, takže tam se ještě nějakou dobu musíme počkat. A to je dlouhá doba, samozřejmě 5. květen, mezi tím se ještě může spousta věcí změnit. A jinak on chce zatím sestavit nějakou odbornou komisi, která prostě se bude zabývat tím, co pro zlepšení aktuální situace může udělat. Přičemž ten regulátor sice má nějaké pravomoci, jakým způsobem tu produkci v rámci Texasu, hlavně v té Permian Basin, může omezovat, ale i tak ho toto rozhodnutí pravděpodobně bude napadnout tou soudu, takže nemají to úplně jednoduché a prostě ten trh si spíš bude muset podle mého názoru poradit sám. Takže tohle je určitě jedna z těch věcí, která ale může do budoucna minimálně na tom VTIčku nějakým způsobem hrát roli, uvidíme. Co dál? ECBčka bude podle Bloombergu dnes večer nevím, jestli večer, ale průběhu dneška na telekonferenci rozhodovat o tom, zda začne akceptovat junk bondy také jako americká centrální banka. Jako, když Fed přímo nakupuje, ECB rozhoduje o tom, jestli je bude akceptovat jako kolaterál proti svým půjčkám, proti poskytování likvidity. Takže možná se dnes dočkáme nějaké zajímavé informace. Bloomberg citoval nějaké zdroje, které nechtěl jmenovat, které jsou blízké tomu jednání, ale můžu se o tom jenom bavit a nemusí rozhodnout nic, takže to není jako nějaké pravidelné zasedání. Jinak všechno se to točí prostě momentálně kolem dvou témat, koronavirus a ropa, takže pojďme se podívat ještě na to už trochu, řekněme, tradičnější téma, a to je téma koronaviru. A tady mám snad jen dvě poznámky. Nejprve ale ty počty nakažených samozřejmě dál prudce rostou, 2,5 miliony počtu obětí, 177 tisíc. No a včera ve Spojených státech měli rekordní den, bohužel, teda co se týká počtu obětí. Ty počty nakažených, ty jsou stále relativně, ty přírůstky jsou relativně stabilní, ale ten počet obětí včera 2800, takže nejvyšší číslo za celou tu dobu. Přičem, když se podíváme do těch jednotlivých států, New York stále samozřejmě naprosto dominantní, ale postupně dál rostou i ty ostatní státy. Takže samozřejmě Amerika, země nejvíce zasažená momentálně už dlouhou dobu koronavirem. No a pak ještě jedna poznámka, a to se týká Singapuru, protože tam se začíná dít něco zajímavého, a to je opětovný docela značný nárůst počtu nakažených. Singapur byl vnímán jako země, která se s tím docela dobře vypořádala, každopádně v těch posledních dnech ty přírůstky jsou docela vysoké. 1427
předevčírem a včera přes 1000, takže taková jako nepříjemná zpráva. Uvidíme, jestli třeba ty další země v Ázii budou svědky nějakého znovu obnovení toho tempa růstu. No už to vypadalo docela dobře, ale ty poslední dny jsou jakýmsi zdrojem nervozity, řekněme. Takže samozřejmě jakákoliv země, která po nějakém tom uvolňování těch pravidel začne opět ty pravidla utahovat a uvidí rychlejší nárůst těchto počtu nakažených, tak to je dost negativní zpráva v tom smyslu, že to jenom potvrdí, že to otevírání ekonomiky prostě bude dlouhodobý proces a že ten dopad na firmy bude mnohem větší, než třeba se momentálně investoři domnívají. Takže tohle rozhodně je potřeba sledovat i v případě těch dalších zemí, v čele především se Spojenými státy. Tak, tolik teda asi k tomu včerejšku i k vývoji covidu. Samozřejmě budeme to sledovat i v těch dalších dnech. Tohle je prostě téma, které bude na tom trhu naprosto dominovat. No a pojďme se podívat na ty jednotlivé trhy během včerejší sánce. Opět Forex relativně stabilní, bez nějakých dramatických měn, takže eurodolar nějaký 1,08, libra dolar, včera nám britská měna trošku ztrácela na pádu s americkým dolarem 1,2270, Japonec, ten je stabilní vůči americkému dolaru kolem 107,60, Kanaďan, tady ten risk off sentiment byl samozřejmě trochu vidět, takže Kanaďan pod tlakem, Australan rebel mírně pod tlakem, nic zásadního, 10 se vrací zpátky 0,62 a Novozelanděn taky včera ztrácel na pádu s americkým dolarem, zatím si ty pozice drží. Zlato se drží pod 1700 dolary, takové se není zatím nějak velká, každopádně z těch vyšších úrovní jsme se dostali trochu níž. Jenom tak pro zajímavost včera Bank of America, ne že by to bylo důležité, ale už se začínají přicházet takové predikce. Včera Bank of America zveřejnila nějaký výhled na zlato, že by se mi dostalo až na 3000 dolarů, takže zdá se, že instituciální nebo instituce a řada těch jako větších hráčů asi jako si dávají dohromady 1 plus 1, že a ten ekologický výstup samozřejmě z toho obřího money printingu by měl být ten růst drahých kovů plus ještě k tomu nulové sazby, ale uvidíme, samozřejmě trhy můžou mít často odlišný názor, ale jenom tak, že se o tom už začíná docela mluvit i mezi těmi velkými institucemi. No a stříbro 1470 dolarů za unci ropa teda. Brent včera roloval taky, ale to bylo normální rollover. Ten se dostává na nějaký 20,60 dolarů za barel. S tím, že včera opravdu už ta panika začala přecházet, jak sami vidíte, i na ten Brent. Včera na Brentu jsme šli z nějakých 26 až na nějakých 17 dolarů jednu chvíli. A jak jsem říkal, prostě samozřejmě, že VTIčko je epicentrem, tam ty zásobníky se plní velmi rychle, ale stejný problém v podstatě má i Brent, který je spíše tím globálním, tou globální ropou, která se obchoduje, dodává do Evropy, Střední východ, Blízký východ a hlavně Asie. Ty zásobníky tam, ty zásoby jsou tam, řekněme, větší, bude déle trvat, než se naplní ty skladovací kapacity, ale oni se dříve nebo později naplnit můžou, pokud ta poptávka prostě bude nízká. Takže samozřejmě, že Brentu se ty problémy netýkají, jenom ta volatilita je v posledních dnech mnohem větší na VTIčku. No a VTIčko, teda jak vidíte sami, to jsme se bavili, červencový kontrakt aktuálně u nás 18 dolarů. A už to se začíná klesat dneska ráno, jo? Už to se klesá. To jsou prostě šílené dny, co se momentálně děje, bych v životě nevěřil, že něco takového uvidím. Jako, no. Prostě, je to mazec. DAX, S&P 500, tam nic jako úplně překvapivého. No a volatilita začíná se trošku růst. U nás na spotu, teda u nás v platformě 41, na spotu to bude asi už víc. Ukažte, tak X. 45 dolarů v případě VIXu. Jinak včera nám začaly znovu trochu klesat výnosy. V Americe už jsme na nějakých 0,54%. Samozřejmě ten risk off sentiment se projevil i tady. Investoři prostě vyhledávají
v nějaké bezpečné přístavy a americké treasury se nabízejí. Hodně se teď baví o tom, jaká je poptávka po amerických státních dluhopisech. Četl jsem články o tom, že prostě ten obrovský příliv nových dluhopisů tak absolutně trh nestačí vstřebávat. Kdo by taky nakupoval dluhopisy za takto nízké výnosy, ale samozřejmě ten, kdo je nakupuje v masivních objemech, tak to je americká centrální banka, která je v podstatě dominantním a možná plus minus téměř jediným hráčem na tom trhu, který vysává prostě tu likviditu, respektive ty nové emise, americké vlády. Takže pokud bychom byli svědky někdy v těch dalších dnech toho, že bez nějakých nových zpráv začnou výrazně růst americké státní dluhopisy, respektive výnosy z amerických státních dluhopisů, tak by to byl signál, že možná na tom trhu se něco děje, že ta likvidita nedostatečná, ale na druhou stranu Fed může kdykoliv prostě zvýšit ty své nákupy úplně bez problému, takže by to byla spíše jenom taková jednorázová epizoda. Fed má opravdu neomezené možnosti, co se týče tvorby peněz a nákupů dluhopisů. Tak, tolik asi k tomu včerejšku. Více toho nemám, i když vlastně mám tady ještě tak jako pár zajímavostí připravených, tak pojďme se na ně podívat, jsem si vzpomněl. K té ropě samozřejmě ty problémy jsou na více instrumentech. Pokud třeba někdo z vás znáte USO, což je United States Old Fund, to je největší ETF-ko ropné ve Spojených státech, tak to teď se o něm hodně mluví, spousta lidí do toho nalévá spoustu peněz. Jenom za těch posledních pár dnů ty denní přílivy byly nějak třeba kolem 450, 600 miliard, 600 milionů, pardon, dolarů, což je jako jsou rekordní objemy. Spousta lidí, investorů si myslí, že na to může vydělat na tom, že je ropa levná, takže prostě nakoupí ropné ETF-ko a když už ta ropa je na nule, takže na to nemůžou prodělat. Bohužel si neuvědomují, že a je to vlastně ten případ, o kterém jsem se tady bavil včera v tom ranním komentáři, že ta ETF-ka nemají fyzickou ropu, prostě oni pouze rolují, oni pouze kupují futures a ty následně rolují. Jo? A i kdyby ropa byla stabilní na tom spotu, tak ty lidi prostě sežerou ty rollovery. A krásně to jde vidět, prostě ta ropa jde stále, respektive to USO jde stále dolů a včera bylo dokonce pozastaveno obchodování a řeší se co s tím, jo? Protože ty lidi prostě neví úplně, co dělají a jdou do instrumentů, který nerozumí a pak se diví, že ta cena stále padá. Jinak jenom tak mimochodem, tohleto ETF-ko vlastní nějakých 30% open interestu na těch červnových futures kontraktech. A oni už si uvědomovali, že rovněž mají problémy prostě a to, jak ten červnový kontrakt se taky blížil nule, tak byly zprávy o tom, že už začíná to ETF-ko měnit strukturu těch svých kontraktů. Oni vždycky rolovali dva kontrakty, to znamená, to by byl červnový a červencový, ale teď přišly zprávy o tom, že už přidávají i srpnový a trošku omezují ten červnový ve prospěch toho červencového, takže ta skladba je momentálně taková, že mají 40% červnového kontraktu, 50% červencového a 5% srpnového. Jo, takže řada těch instrumentů prostě musí se nějakým způsobem přizpůsobovat. Jinak ještě k ropě jedna věc, co mě včera hodně zaujala, tak na Wall Street Journal vyšel článek, že údajně do Spojených států míří ze zálivu flotila tankerů ze Saudské Arábie, které vezou nějakých 35 milionů barelů ropy a ta flotila by měla dorazit zhruba někdy v průběhu května. Jo, takže 35 milionů barelů, to je samozřejmě, to jsou jen 3 dny americké ropné produkce a to by ty zásobníky mohlo jako, samozřejmě jako, úplně totálně zabít už. Takže hodně se o tom mluví, prostě, co s tou ropou, jenom tak pro zajímavost, prostě Amerika nebo Saudové během toho
jednotlivých měsíců dodávali ropu do Spojených státech v objemech nějakých 5 milionů barelů měsíčně. Teď je to 35 milionů barelů, takže opravdu zaplavují i ten trh Spojených států. Uvidíme, jestli se o tom nebude mluvit do budoucna, jestli třeba dovolí to vyložit nebo nedovolí, ale mám pocit, že řada těch rafinerií tu ropu docela potřebuje, jestli se nepletu, protože VTIčko je trošku jiná ropa a oni jsou přizpůsobené právě na VTIčko, teda pardon, Brent je trochu jiná ropa a oni jsou přizpůsobeny právě na Brent, takže by to asi přijmout měli, protože prostě jinak nebudou schopni, jestli tomu správně rozumím, vyrábět benzín. Některé ty rafinerie samozřejmě jiné ho vyrábí díky tomu, že mají spoustu VTIčka. No nevím, prostě jenom taková zajímavost, že se blíží prostě tsunami ropná do Spojených států. Zase tak jako včera jsem si tak hledal na Bloombergu, jestli se dají ty tankery trackovat a dají, tak jenom pro zajímavost, abyste viděli, jak vypadá ten provoz tankerů ropných. Takhle to vypadá momentálně, to je real time. Já jsem říkal, že to úplně strašně zelo, jak je to krásné, tak možná se vám to taky bude líbit. Jo. Nevím, kde ty tankery jsou, momentálně neflají mezi tady těma tečkama, ale asi třeba jinde v půlce. Jo. A Amerika se má docela těšit, jak tam ty tankery připlují. No, tak tolik asi jenom tohle. A pak ještě jedna věc. Prosím vás, Netflix včera reportoval svá čísla za první kvartál a těch počet nových subscriberů rostl v tom prvním kvartále o 16 milionů. Trh čekal nějakých 7 milionů. Takže opravdu tady se ukazuje, které ty firmy těží doslova opravdu těží z té karantény a z toho koronaviru. Jsme se o tom tady bavili už dřív, že Netflix je jedna z těch, která by na to mohla vydělat a v podstatě už ty akcie jsou na historickém maximu. Jinak jsem se dočetl, že prej tahákem byl Tiger King a Love is Blind. Tak nevím, co je Love is Blind, ale Tiger Kinga jsem viděl. Šílená série. Tak jestli to nemáte, tak se to podívejte, to je fakt crazy, to je prostě Amerika, pure redneck Amerika prostě na Floridě, takže zajímavá série. No, takže Netflix. Do toho už ty zprávy přicházely dřív, že i Disney Plus hlásí skvělá čísla, že má nějakých 50 milionů subscriberů, v podstatě to nedávno spustili, ale Disney má, už jsem se bavil včera, zase trošku jiné problémy někde jinde, takže to jsou ty parky a tak dále. No takže to jenom tak jako poznámka pod čarou. To je všechno, co jsem chtěl k tomu včerejšku, no a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, spousta z vás mi tady chválí ty jmenení komentáře, za což jsem opravdu rád, děkuji vám za to. Mám z toho radost, že se vám to líbí a že to posloucháte ráno. Je to moje konkurenční výhoda prostě. Já to dělám tak brzo ráno, takže nikdo jiný v Česku tak brzo ráno nedělá, tak věřím, že to je jeden z těch důvodů, proč se mi to zvýšila sledovanost. Tak pojďme na to. Martin, dobrý den, vaše ranní komentáře, super, počívám každý den při šoferování. Děkuji, Martine. A jsem nerozmýšlel nad tím, že to dám jako podcast. Nerozmýšlel, Martine. Já prostě to mám jako YouTube, je tam přece jenom to video. Jo. Prostě bude to takhle. Jo. Nezlobte se. Dobrý den, děkujem za komentáře. Ohledem ropy předpokládáme, že je potřebné vzpomenout natural gas jako náhradu ropy, která může nejbližší nečekaně profitovat, konkrétně společnost EQT. Matěj, neznám EQT, nevím úplně moc, co to je zač, možná znám, ale znám jen ticker. Co to je za společnost? Aha, tak to je EQT, tak to neznám. No, co k tomu říct, vlastně natural gas samozřejmě taky v těchto dnech docela pod tlakem. On je ale pod tlakem z trošku jiného a stejného důvodu, že Evropa je pod tlakem kvůli tomu, že se propadla poptávka a taky se plní ty zásobníky. Natural gas v podstatě hlavně kvůli tomu, že se propadla poptávka. A i když, jak se dívám, tak on se trošku vrátil z těch nižších úrovní. Každopádně stejně jako ropa, nebo více než ropa, natural gas by měl profitovat z toho omezování ropné produkce, protože, jak už jsem říkal dřív několikrát, zemní plyn je vedlejší produkt těžby ropy a pokud se začnou zavírat ty
A pokud začnou zavírat ty ropné vrty a tak dále, tak to samozřejmě bude mít dopad i na natural gas. Přičemž na rozdíl od ropy ten nadgas už mělo stagnovat v roce 2020 bez koronaviru. Takže s koronavirem ta produkce pravděpodobně bude klesat a na rozdíl od ropy ta poptávka po zemním plynu do budoucna je projektována, že výrazně poroste. U ropy ve Spojených státech taky nějaký pozvolný růst asi je do budoucna, ale velmi pozvolný, ale u zemního plynu ten růst měl být docela velký. A teď ty čísla úplně nevím z hlavy a nechci úplně plácat, ale ten růst tam byl opravdu signifikantní v těch nadcházejících třeba 10 letech. Tak, chtěl jsem se tady, kdyby se dal se na ten program, který používáte, no to je Bloomberg Terminal, to není součástí XStationu a, nebo XCBčku, to není XCBčka program, dejte do Google Bloomberg Terminal, ale to je to docela drahá záležitost. Co si myslím o akcích DHL, podle mě dovozové společnosti čím dál víc porostou. Barney můžou, nemusí. Jedna věc, pokud se chcete zabývat těmihle společnosti, dejte si bacha na to, jakou mají expozici vůči Amazonu. To znamená, jak velký je Amazon jejich zákazník, protože Amazon teď začíná docela dost zvyšovat tu svou logistickou flotilu, kupují letadla prostě a začínají se méně spoléhat na tady tyhle ty společnosti. A což může být pro ně, to je UPS, ještě tam mám pocit, FedEx a tak dále, což pro ně může být docela problém, protože jim začíná konkurovat Amazon a to úplně nechcete. Jo? Ale jinak OK, já úplně ty společnosti až tak nasleduju, takže nemám úplně takový velký přehled. Jenom vím, že prostě tohle se docela řešilo nedávno. Zdravím, je možnost jít do záporných čísel na VTIčku ve vaší platformě. No tak, tady Richie dotaz má přímo na to, o čem jsem se bavil na začátku. Není a proto jsme bohužel museli přistoupit k tomu rolloveru na další kontrakt. Marek, zdravím, chci se vrátit k pondělku, kdy jsme byli svědky obrovského propadu cen ropy WTI na trhu. Chci se zeptat, jak je možné, že akcie firm Chevron, Exxon nebo BP klesaly počas obchodování. Jo. O 4,5% až 5%. Včera se situace zopakovala po otevření burzy, cena akcie Chevronu kolmo klesala a počas obchodného dňa zase vzrostla. Já se omlouvám za to moje kumulování slovenštiny, já to tak jako dávám dohromady všechno. Vzrostla, začala utváření klesa, tentokrát dokonce. Dobře, rozumím. Super dotaz, Marku. Super dotaz a věřím tomu, že jako řadu z vás to zajímá. Protože opravdu ty propady na těch velkých ropných společnostech jsou docela malé, ale já vám vysvětlím proč a ten důvod je úplně jednoduchý. Ty společnosti, když jim třeba hodně vypadnou příjmy, tak oni to prostě přežijí. Jo. A přežijí to úplně v pohodě. A proto ten trh na to se až tak moc nereaguje. A přežijí to proto, že oni mají obrovské cash flow z těch svých operací, které už. Nebo to provozní cashflow, já si česky si myslím, neznám ty výrazy. Provozní cashflow, jestli se tomu tak říká všichni, tak to je opravdu vysoké. Když se podívám na ten roční vývoj, tak to je jaký 20, prostě 30 miliard. Jo. Takže samozřejmě, že jim to výrazně klesne, ale oni jediné, co potřebují udělat, je prostě snížit kapitálové výdaje. To znamená, to jsou investice, které ty firmy, řekněme, vydávají na nějaké další objevování nových vrtů, na rozvoj nových vrtů a tak dále, aby prostě ta produkce do budoucna neklesala, tak každý rok dávají nějakých 14, 15, 20 prostě miliard dolarů do nových vrtů a tak dále a tak dále. No a oni, když to omezí, tak prostě mají spoustu keše. Spoustu keše, který bude plynout. Samozřejmě, že ta ropa nebude za nulu nebo za 5 dolarů vždycky, bude tam 2, 3, 4, 5 měsíců, těžko říct tak dlouho. Mezi tím zkrachují všechny ostatní ty menší producenti. Ta situace na ropě se stabilizuje a ty velký obři pojedou dále. O tohle jsou firmy, které na tom budou profitovat. Tady tyhle ty velké společnosti, to jsou firmy, které budou zvyšovat svůj podíl na trhu společně se Saudi, z Rusy a tak dále, na úkor těch menších producentů. A takže proto ten propad je relativně mírný, protože oni prostě to v pohodě dají. Jo, mají nějakých 14 miliard, vidíme, že tady už jsou projekce, že to sníží na 11. Projekce počítají i tak, že sice budou mít ztrátu, ale to budou mít jenom díky odpisům. Bez těch odpisů ta ztráta, respektive to free cash flow, bude pořád v plusu. No, takže
tohle jsou firmy, které z toho, na tom všem budou, na mého názoru, vydělávat nejvíce. Tak, jinak je ta taková zajímavost. ExxonMobil investuje nebo investovala v těch minulých letech mnohem více než Chevron. Chevron byl takový konzervativní, Exxon byl docela agresivní. Čistě teoreticky, pokud by se stalo to, že ta americká produkce hodně klesne a potom by ta produkce nebyla dostatečná, tak by se samozřejmě mohlo stát, že po tom prudkém pádu cen ropy bude nasledovat prudký růst cen ropy a z toho by mohl Exxon docela profitovat díky tomu, že má ty své původní investice. Ale to jako hodně spekuluju. Jo. Já nejdřív potřebuji vidět, jak moc se ta americká produkce propadne. A taky je, o tom jsem se ještě, musím se o tom trošku dozdělat, ale mě osobně strašně zajímá to, jak je možné tu produkci rychle zpátky nahodit. Jo. To znamená, pokud třeba americká produkce klesne z 12 milionů barelů na nevím, třeba 6 milionů barelů, nebo třeba 8, já nevím, prostě kam to bude klesat, tak jak rychle se může dostat z těch 8 zpátky na těch 12. Jo, to úplně nevím, jak je to technicky možné v Americe. Vím, že třeba v Rusku je to problém, v Americe to asi nebude tak velký problém, úplně nejjednodušší je to v Saudské Arábii, tak mě zajímalo, jak to v Americe funguje. Ty starší vrty se asi budou názvat mnohem složitěji, ale zase na druhou stranu jsou vlastně vrtů Americe nových, takže tam by to neměl být zase až tak velký problém, ale nevím, musím si o tom něco přečíst. Ale to bude určitě jedna z těch věcí, která bude rozhodovat o tom, jak rychle do budoucna ta cena ropy poroste. Pokud by se to podařilo nahodit zpátky relativně rychle, tak ten růst nebude nějak velký asi, pokud by tam byly problémy a ta produkce byla definitivně zlikvidována, tak si dobudu představit, že to může té ropě do budoucna trošku pomáhat, ale to prostě zatím nevím. Tak, co to máme dál? David, dobrý den, já dovidím, že dotazy se nahrnuly, no to ano. Tak v rychlosti New Age Fund od Stýripa v čele s Františkem Bostlem, nevím, jestli znáte, neznám, teď aktuálně prodal téměř všechny akcie v portfoliu, jsou na 5% a 95% mají aktuálně cash. Asi nemůžete hodnotit fond, chápu, to ani nechci. Obecně, jestli vám to dává smysl v této situaci, pokud se nakupovalo ve výplachu, prodat a čekat na další příležitost. Moc děkuji za odpověď a radní komentáře. OK, no, mě to úplně smysl Davidem nedává, ale zároveň říkám, že já nevím přesně, co oni dělají, takže nemůžu to fakt jako nějak hodnotit, jo, ale já osobně bych takhle agresivní nikdy nebyl, protože samozřejmě, že vám to může teď utéct. Jo. Samozřejmě, že oni můžou mít pravdu a pokud by nastal nějaký další propad 10-20%, tak jako skvělá strategie pro ně. Ale obecně nikdo nedokáže prostě, nebo já bych se nespoléhal na predikce, co bude dělat trh za další dva, tři měsíce. Jo, to prostě nikdo neví. Jo. A, takže pokud jim to uteče, tak samozřejmě pak je to trošku problém. Takže si myslím, že z mého pohledu je lepší ten cash manažovat prostě tak, že pokud jste byli jestli nějaký cash dispozici předtím, než to všechno skolabovalo, tak prostě postupně na tom výprodeji ten cash nějakým způsobem nechávat pracovat vždycky nějakou část a jít postupně přecházet do toho akciového portfolia, protože dříve nebo později ty trhy dosáhnou na své dno a ten obrovský objem likvidity, který na tom trhu je, tak pravděpodobně zjistí, že asi do budoucna a začnou znova růst. A pokud by vám to uteklo, tak je to trošku jako škoda. Ale já říkám, jako úplně nevím, co je New Age Fund a nevím, jaká je strategie, proč to dělají, co dělají, možná mají nějakou special niche strategii, které jejich investoři rozumí a preferují tuhletu strategii a proto ji dělají. Takže jako těžko cokoliv hodnotit, jenom že z hlediska nějakého norm value investingu, klasického tradičního investování, tohle úplně není, si myslím, jako cesta. Tak, dobrý den, dá se někdy v budoucnu očekávat, že bych obchod akcí v platformě byl bez poplatků? No nevím, když tak prosím, já úplně nejsem jako v tom našem salesu jako zběhlý a nemám úplně informace, takže když tak ptát se přímo na naše SES oddělení, jestli tam jsou nějaké plány, vůbec nevím, jestli se to takové řešilo. Tady, Juraj se ptá na to rolování včera, tak to už jsem snad vysvětlil.
A samozřejmě ty svapové body souvisí s tím rolováním VTčka. A bohužel prostě ta situace je taková, jaká je, a bylo nezbytné to rolování udělat. Zdravím, děkuji za skvělé rána, že sledujeme vaše hlavně komentáře, videa, každopádně dnes VTIčko počas výkyvu absolutně neobchodovatelná, 5x stop out, přitom se to hned vrátilo tam, kde jsem potřeboval mít, škoda, váš názor na US500 a US30, dnes to šlo všechno do záporných čísel zřejmě. No, jasně, snad to někteří tradeři ocení, že jsme šli na ten zahraniční kontrakt, protože tam ta volatilita by samozřejmě měla být menší než u těch blížších kontraktů, ale ten trh je tak šílený, že i nepochybuji o tom, že i ty červencové kontrakty budou hodně volatilní. Jinak můj názor na S&P 500, Dow Jones, obecně indexy jako takové. Já vám můžu říct, co jsem prostě dělal já. Já jsem měl nějaké pozice, ty jsem přikupoval na tom výprodeji, který končil někdy na přelomu toho března dubna. Od té doby jsem už kupoval opravdu jenom velmi málo. A 70% akcie, 30% cash, pokud by to šlo ještě níž, budu překupovat, protože si myslím, že ty trhy mají obrovskou podporu ze strany americké centrální banky a jsou v podstatě odpojené od té reálné ekonomiky. Jo. Samozřejmě můžeme jít ještě níž, úplně v pohodě můžeme jít ještě níž, ale nemusíme prostě. Já nevím, jo, já nevím, já nevěřím předpovědím a už vůbec ne svým vlastním, takže já se jenom snažím v tom trhu nějakým způsobem pohybovat a přežívat a těžit z jednoho nebo druhého pohybu. A to portfolio připravovat na nějaký dlouhodobější vývoj, takže to je to, co dělám já. Jo. Ale jako dokážu si fakt úplně v pohodě představit oba dva scénáře. Jo. To, že začneme už jenom růst, že budeme za chvilku na historických maximech, stejně tak jako to, že se ukáže, že prostě to otevírání ekonomiky úplně nejde tak rychle, jak se očekávalo, a že to začne doléhat ještě více na tu reálnou ekonomiku a že pak třeba ty trhy začnou ještě klesat. Takže nemám vyhraněný názor, jo, nepreferuji. A kdybyste mě mučil, tak bych řekl, že už ty nová dna, nová minima neprolomíme. Ještě 2 týdny zpátky jsem si myslel, že prolomíme. A teďka začíná se překlánět spíše na tu druhou stranu, ale jako nejsem absolutně přesvědčený o tom. Často mluvím o Buffettově Berkshire. Máte nakoupené nějaké akcie? Po případě při jakých cenách by pro vás byly zajímavé? Jo, mám. A zrovna díky tomu výplachu se z Berkshire stala jedna z mých 5 největších pozic. Jo, takže mám. A pokud bychom šli, ty to jaký 185? Mám teda ty Bčkové. Jo. Ačkové jsem teda fakt jako nekupoval. A pokud bychom šli někam na těch 170, 160, kde jsem dělal poslední nákupy, a je tady mezi 170, ale mám něco za 175, myslím, jsem nakupoval ještě předtím, než to bylo na tom dnu. A dokonce mi mám i za 180 něco jsem šel ještě, takže tady někde pod těmi 190 až 100, mezi 190 až 160 jsem nakupoval, myslím, že nejvíce jsem nakupoval kolem těch 170, mám pocit. A tak tam bych asi ještě byl ochotný něco přikoupit, samozřejmě kdyby to bylo níž, tak bych se nezlobil. Jo. Berkshire za nižší ceny je skvělý deal podle mého názoru. Takže jo, úžasná, úžasná společnost. Tak co si myslím o Xeroxu? Fuh, a vůbec nic, já neznám, nebo znám jako, ale nesleduji vůbec, takže nemám, ale můžu se na to podívat. Ale jako o tom biznise vůbec, jako nevím. Xerox. Tak co tady děláte, kluci? Market cap. 3,5 miliardy. Free cash flow. Miliarda dolarů, to je moc pěkné. A nějaké zisky taky vydělá, tady mají nějakou miliardu, půl miliardy. Ten dluh by asi mohl být trošku nižší, ale není to z nějaký úplný průšvih, mají hodně cashe, takže zajímavý, není to úplně špatně oceněný biznis. Nevím, proč je tak extrémně levný, protože je levný. A ty price to free cash flow indikátory jsou hodně fajn. No, se na to podívám potom, až bude trošku času.
Jo, děkuji za ty. Vidíte, to je přesně ten důvod, proč já mám rád tady ty, proč já mám rád tady ty vaše komentáře. Vy mi tady vždycky vidíte nějakou zajímavou firmu, na kterou se pak třeba já v průběhu dne podívám. Třeba si řeknu, že to prostě je to příliš rizikové na mě, ale tady jenom tak na první pohled, co se dívám, tak ta firma jako nejeví. No, jasně. Jako jedna z nevýhod, proč je ta firma levná asi, je to, že se očekává, že budou klesat tržby, respektive, že ty tržby stagnují dlouhou dobu, jo, 10 miliard, ale to nevadí. I firma, která má stagnující tržby, pokud je levná, tak může být docela dobrá. Jo. Pokud prostě koupíte firmu, která má tržní kapitalizaci miliardu dolarů a bude mít do budoucna 10-20 let tržby nějakých prostě 100 milionů, free cash flow nějakých 100 milionů a bude se, a bude, tak je to dobrá investice, jo. Protože máte 1:10 prostě free cash flow u firmy, která je relativně stabilní. Nebo dobře, OK, tak u 10. Kdyby měla 250 milionů, tak je to 1:4 prostě a máte perfektní výnos na svoji investici 25%. Jo, takže proč ne? I firmy, které nemají růst tržeb nějak velký, tak můžou být velmi zajímavé. Tohle třeba může být případ toho Xeroxu, ale jak říkám, musel bych se podívat ještě víc na to, kdo to vede, jak je ten průmysl. Nikdy jsem se o ty tiskárny úplně moc nezajímal, ale možná to řeknu. Tak děkuji za otázku. Pojďme dál. Zajímalo mě váš názor na akcie Nucor. Já vůbec nevím, co to je za firmu, Davide, omlouvám se. Taky se přimlouvám za váš seminář na akcie z portfolio, které máte. Já nevím, mě to úplně jako neláká. Jo, mě baví tady tyhle ty takové povídání, co dělám ráno, kde to není úplně ucelené. Já si nejsem jistý, že mám nějakou úplně ucelenou filozofii. Možná se mi daří nějakým způsobem ucelovat díky tady těmhle těm ranním komentářům, ale možná i v budoucnu něco bych spáchal. Teď se jako necítím úplně, že bych měl nějaký úplně systém prostě, který bych jako mohl předat. Jo. Mě baví tady tohle, že tak jako občas něco třeba řeknu, občas se něco dozvím já od vás, občas se něco dozvíte vy. A aspoň vás to nutí sledovat tady ty komentáře pravidelně. A děkuju. Názor na TME, a nejde to ten, to je ten Sound Music, že jo? Jo, nevím, jo, vím, že to bylo dřív součást Tencentu, udělali potom nějaký spin-off, nebo IPO, mám pocit, a vznikl z toho Tencent Music, jestli to je něco jako Spotify nebo něco takového v Číně. Nikdy jsem se do toho úplně víc jako nedostal hlouběji, jaký Tencent má, ale Tencent má spoustu biznisů, které buď to třeba prodává, nebo prostě potom dělá IPO. Takže těžko tomu cokoliv říct. Jo. Vypadá to, že nějaké tržby mají, nějaký cashflow taky jim tam teče. V podstatě žádné kapitálové výdaje, takže všechny jejich peníze, které mají, jsou jejich free cashflow. Cena nějaký PIčko 20, vidím, price free cashflow nějaký 20 něco. PIčko bude trochu vyšší, 25 řekněme. No více, má 30. Takže nemám na to nějaký úplně názor, jo. Není to úplně levné, vzhledem těm price to free cash flow a price to earnings. A je to čínská firma, takže pozor na to, abyste se nedočkali něčeho jako na Luckin Coffee. Aby si tam ty čísla trošičku nevařili sami pro vás jenom. Jaký je můj názor na současnou hodnotu Berkshire Hathaway? Porady současná cena někde kolem listopadu 2017. Celkového pohledu poslední 10 let akcie v pěkném vzestupu. No jasně, Berkshire je skvělá firma. Když se podíváte na ty čísla její, tak nebo na to. Se podívat. Tak oni mají, že jo, oni mají free cash flow, to je prostě mašina na hotovost, jo, Berkshire. Oni mají free cash flow nějaký 22 miliard jenom za ten minulý rok, občas to mají větší, občas to mají menší, 21, dokonce 34, 23
23, 20 miliard prostě mají zisk, v tržní kapitalizaci 440, takže PIčko nějakých, prostě a price free cash flow nějakých 20, 22, 21. To je, tam je všechno správně v té společnosti. Bilance je správně, jo, oni mají obrovské rezervy hotovosti, cash a cash equivalence nějakých 127 miliard. Jo. Tam je to částečně spojeno i s tím jejich floatem, který oni mají u tom svým pojišťovacím a zajišťovacím biznise. Berkshire je prostě, dle mého názoru, vynikající společnost. A to hlavně kvůli těm lidem, kteří vedou a kvůli kultuře, která v té společnosti a v těch jejich subsidiaries panuje. Ona je skvělá ne ani tak kvůli těm firmám, které vlastní podíl, ty Coca-Coly, American Expressy a vlastně banky a tak dále. To si myslím, že řada z těchto biznisů spíše možná i trošičku brzdí, ale Berkshire chcete vlastně hlavně kvůli tomu, biznisu, který oni vlastní ze 100%. Jo. To je ten Geico třeba, Berkshire Hathaway Energy, Burlington Northern, prostě jedna z největších železniční společností ve Spojených státech, jo, Precision Castparts, prostě společnost vynikající, která podniká v leteckém průmyslu. Prostě to jsou biznesy, které jsou stoprocentně vlastněny Berkshire a stoprocentně řízeny Berkshire, takže tam je dokonale sladěn ten zájem managementu a zájem investorů. Jo, žádné nesmyslné akvizice, které dělá korporátní Amerika, žádná situace, kdy pokud máte minoritního, pokud nemáte žádného majoritního vlastníka, což je drtivá většina amerických společností obchodovaných na burze, tak prostě management často má trošičku jiné zájmy, než mají akcionáři. Jo? Dávají si šílené opce, dělají akvizice šílené, prostě dělají nesmyslné buybacky a tak dále. To se v těchto biznisech neděje. Jo? Takže to je obrovská výhoda, obrovský dobrá zpráva pro akcionáře, což je teda tím akcionářem je samozřejmě Berkshire. Hledě na to, že Buffett s Mungerem mají prostě skvělý čich na manažery. Jo? A manažují jim to jako skvělí lidi. Takže to je jako za mě je určitě jedna ze společností, které já osobně jako velmi obdivuju a respektuju a prostě jsem rád, že můžu být akcionář. Samozřejmě, že ta firma prostě kopíruje index už dnes, jo? Nebo ona v minulosti hodně překonávala, ale teď čím jsou větší, tak tím menší šanci mají na to, aby nějakým způsobem ten index výrazně překonávali. Takže víceméně se dá říct, že je to takové někdy lepší, někdy trochu horší S&Pčko, ale já vždycky budu radši vlastnit Berkshire než S&P jako index jako takový. Jo, a když se podíváme na ten vývoj ceny Berkshire, tak a srovnáme si to třeba s S&Pčkem, nebo tam třeba SpaceX. A nevím, tam těch posledních třeba 5 let, jo, tak tady to nevidět, že jo, byla trošku nad S&Pčkem, pak se to nějak vrátilo zpátky. Prostě tam dostanete plus minus ten index, plus možná nějaké lehké překonávání toho indexu v dlouhém horizontu, ale to těžko říct. No. Ale ta firma je. Já nemůžu chválit dost. Jako, a znovu prosím vás, není to investiční doporučení. Jo, já vím, že tak asi bych neměl mluvit úplně takhle. A není to investiční doporučení, prostě říkám, co dělám já. Jo. Já jsem jako, já mám hluboký respekt vůči Buffettovi, takže to dá si vidět. K té literatuře od Buffetta v češtině vyšla kniha Základní pravidla Warrena Buffetta, obsahuje 30 dopisů, které Buffett napsal svým obchodním partnerům mezi lety 56 až 70, tedy v době, kdy před Berkshire, jasně, aby pochopili jeho uvažování. Jo, super, já jsem to nečetl, já jsem četl tu The Warren Buffett Essays, nebo The Essays of Warren Buffett, nevím, jak to přesně je, ta knížka, což je v podstatě něco podobného, takže to skládá z těch dopisů, ale tam je to čerstvější, tam je to až do současnosti, mám pocit, takže a to je vynikající čtení, takže nepochybuji o tom, že tohle to bude taky dobré čtení. Takže pro toho, kdo se ptal včera nebo předevčírem na ty české věci, tak asi můžu doporučit i ty základní pravidla Warrena Buffetta, když jsem to sám nečetl. Tak, paměti do počítačů, mobilů, podle mě nejsou komodita, je to spíš ukázka oligopolu. Samsung, Micron a Hynix ovládají
Ovládací trh, ty cykly tam vznikají, protože jednou za čas tyhle ty firmy začnou vystrkovat růžky a snaží se využít oligopolní postavení. Asi ano, Tome, já jsem spíš narážel na to, že v momentě, kdy ten trh je přezásobený, tak prostě oni nemají úplně pricing power a musí se přizpůsobovat tomu trhu, jak třeba komodity nebo komoditní producenti. Prostě oni nejsou úplně ti, kteří tu power mají. Ale samozřejmě, že máte pravdu, že vlastně v tom období, kdy ten trh není přezásobovaný, tak ta pricing power je sakra silná. Mimochodem, Jaroslave, jaký mám názor na Samsung? Já se musím přiznat, že pro mě mám určitou slabost, ale nevlastním je. Líbí se mi docela, že dominantní v několika relativně bezkonkurenčních segmentech. To jsou ty paměti, výroba semiconductors, pokud vím, tak Samsung je jedna ze dvou společností, která má rozjetý EUV proces, což podle mě Samsung staví do hierarchie na druhé místo výrobců high-end polovodičů. A jo, skvělá firma. Já jako nemůžu říct nic proti, taky nemám, ale prostě to je firma, která pravděpodobně tady s náma bude ještě dlouho. Takže ano. Já teď úplně přesně nevím, můžu se podívat, jak to mají segmentově. Jdeme tam dolary. Se na to dívá lépe. No, to je obří firma, tržby 230 miliard. Je to fakt v dolarech? No, já tady nemám možnost. Aha, to bude asi v těch vonách tím pádem. A teď si úplně nejsem jistý. A každopádně pojďme se podívat do segmentu. Jo. Takhle to je. Teď je to v dolarech. No, jsou pořád obrovské čísla. Telekomunikace 92, Device Solution. Tohle je ten semiconductor business. 81, Digital Equipment. To budou pravděpodobně asi nějaké spotřební věci. To budou telefony. No, jo, Samsung, vzhledem tomu, co vy říkáte, tady tenhle ten segment, jo, který vy se bavíte, je 37%. Ale oni nejsou pure semiconductor play prostě a to je důvod, proč já úplně jsem je nechtěl nakupovat, protože já jsem chtěl být čistě v tom semiconductor play, za to jsou třeba právě Intel, Micron a AMDčko. A jo, takže tenhle ten business, kdyby byl sám o sobě, kdyby ho dělali spin-off, tak asi skvělý. Tomu dalšímu já úplně jarně úplně nevidím. A nevidím ani do těho semiconductors, jako nebudu tady dělat ze sebe úplně nějakého chytráka prostě, jo. Úplně jsem se s Amazonem nezabýval a zrovna semiconductors není něco, v čem bych já úplně jako exceloval a co bych se jako hluboce zajímal prostě, jo. Takže je to něco, kde spíš jako vím, že ty moje znalosti nejsou tak velké. Přesto jsem v něm chtěl částečně být, protože si myslím, že to je sektor, který má velkou budoucnost, ale šel jsem do něj přes ty americké společnosti spíše. Jo. Ale říkám, jo, nevím úplně, jak s těma telefonama a těma dalšíma věcma, jaké jsou tam její vylídky. Takže pokud máte třeba zájem do Samsungu, tak je potřeba podívat se na tu firmu právě i z hlediska těch dalších segmentů, které, jak vidíte, jsou velmi důležité. Jo. Ty telekomunikační věci, mobily a tak dále, jsou 40% tržeb. A jak mají rozdělené zisky? Mají tady income někde? Nemají, mají tady jenom operational. Operating. Jo, a přitom je to 56% z těch jejich provozních zisků. Jo. Ty device solution, takže a je to firma, která je hodně rozkročená, což je v jistém smyslu skvělá zpráva, protože se jich tak netýkají ty cykly na tom semiconductors, ale zase to má i své úskalí. Tak a to byl poslední dotaz. Takže dámy a pánové, děkuji za vaše otázky. Samozřejmě pište dál v tom dnešním, pod tím dnešním videem. Závěrem jenom se rozloučíme pohledem na futures, které dnes ráno jsou relativně v pohodě. Oproti tomu včerejšku Amerika je v podstatě na nule, Evropa taky, takže ta situace na těch akciových trzích se snad začíná trošku uklidňovat, ale samozřejmě ropa, ta si jede stále to svoje a ten náš červencový kontrakt,
už je v 20 dolarech. Takže od rána. Šílené. Od rána udělal 4 dolary. Tak jenom tak já se ještě musím podívat na to VTIčko. A ten černový, co dělá. My se fakt můžeme dostat do záporu na tom černovém kontaktu. Na tom černovém kontaktu ještě pár týdnů před expirací. A celo. 10 dolarů aktuálně, no, tak tam ještě nejsme těm minimech, ale je to zajímavé, no, je to zajímavé. Takže jo, od mě všechno, dámy a pánové, já děkuji za pozornost a budu se opět zítra těšit naslyšenou.